Čaute, čaute, tu je Sapo a vítam vás pri raste s mojou partiou československých ľudí a jedného Nemca. Skupina je okolo 20 ľudí, takže je tu dosť. Je to A od Vajpu, čo bolo v čtvrtok, včera, o 10. večer, sa trošku nafarmilo čo to a postavilo čo to trošku menšie bejska. To je ono. Hráme na Okriku, čiže je tu masaker. Strašne veľa ľudí, ale vidím, že sa nám darí. Je nás zase, že to ide celkom dobre. A pomaly spojíme rúf. House tour, ako tak. Ja už som, dělejte, dělejte, Já na ten maják půjdu, já běžte k bráně, jsem to taky. běžte k bráně, jsou otevřené dveře. Tam jsou ty lidi, nebo co? Je, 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 je tam. Je vnútri, je vnútri. Je vnútri, je vnútri. Beru mě. Chytneš Ganov, je vnútri. Jsem mrtvej. Běžím tam. Jsem Londy. Já už jdu, On chce zdrhnout naživo. Je vnitř ještě. Na headshot, na headshot, na headshot. Můžete mě někdo zvednout? Dostal headshot. Zvednete mě někdo? Čurák, jo. Zabij. On má můj lůd. Nice. Heavy branko, nice. Zavřete hlavně někdo ty dveře, to jo. Jo, už to klas, už to klas. Hej, tak nakonec, nakonec druhý bejt jsem udělal, ne? Nice, Zerberg. Jak jsi to se vžel? To je Zer, to je Zer. Nice, to nejší kla na servery. Nice, to nejší tým. Na zase mají za nice, to nejší tým zase. Zergové. Už zase. Tady dva týpci tady. Jump check, jump check. Kde, kde jsou? Jo, s Lukom. S trávou. Ježiš, vole, jaký pojď. Hej, oni jsou trávou. Jdu tam, jdu tam, zrej, zrej, zrej. Kde je ten revolver, zabij ví. Čo? Dělej, počkej, zrej, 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 zrej. Zabij. Má hlavu, jeden mrtvý. Máš pozor, tu je další, za nami je další, nadavo, flambo. Já vím, já vím, já vím. Já si jim zobrát, Luk z toho je, jo. Hej, jump check, jump check. Carson, it's me! Carson, you are... It's me! Carson, you are idiot! Damn it! Hey, jump check! Kdy nevyskočí stream? A to bylo prezident, jako really? Oh yeah, I get you two headshots, that's my... No já jsem skrý. Dement, vole, skurvený. Tak ako, tak jdeš ho povedať? Oh my god. Tady se může stát. Jsou úplní dementi, kámo, byli za ní, vole. Otvoril tieto dvere a ja by som tam strihol. Počkaj, nie, je tam typek. V týchto dverách je typek. Je, pretože tam je zavřený airlock, že jo? Teraz svietil tam. Hej, tak vole, dáme proste všichni pistole, toto ustřílime. Wait, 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 wait. Ja čo? Proste, ja si dám pistol. Kurva, kdo mi sebral pistol? Zas tam svieti. Poseidon. Vole, vole, ten, vole, papír, nebo jak sa menoval. Hej, Poseidon pistol? Salire. Tady máš, sorry. Já jsem bral. I have a grenade, yeah? You can observe, hej. Čakaj. Jo no, hej. To můžem ty dveře otevřít a hodit tam granát, jo? Ne, vůbec, vole, to vystřílíme. Neházej do toho. Je tam, je tam za tím. Střílet všichni, jo? Vode, tři. Počkej, nestůj takhle. Nehejbej se vůbec. Mě zmizela ta pista, jsem někomu házal. Nebuď tam, I open the door, okay? Počkej, hej, ty tam, ne. No, ne, nebuď tam slukem. Vody, vody, ne. Zimu, ako sa otvárajú, kurva. Doktor, na krek no, sa to na obie, na obie, to sú no. Vojty. Ne, nie, jo. 2, 1, teď. Ja som nemal náboje. Tej sú dva mŕtvi. Krkaj. Mám tam pijal, tak to naháč. Je tam jeden. Tak. Tak to mám normálne otevřiť, ja.
Hele, ty... Hele, pojď si nějak líp stoupnout, tak kam můžeš to zavrát. Hej, hej, si... No, tak obrá, ty koko. Teď se mám prostě dostat na postel zpátky. No, počkat, ty jsi otevřel dveře už? No, ještě ne. No, tři, dva, jedna, teď odevírej. Neodevírejte vy, vole, čuráci. My neotvíráme. Tak to jenom jsem byl radši. Kolik jich tam je? Delutovat, delutovat. Dělej, odevírej. Tři, dva, jedna, teď. Zavírej. Je dole, je dole, je dole. Jo? Dělejte. Wait, Ego! Já vyběhnu, já vyběhnu. Dostal hit, ale neslila. Kdo tam vlez úplně před nás? Nelizevalo. Kámo, jsou tam jenom dva do píči. Ubere ti to život. Když jsou to len dva, tak tam vyběhneme, šetří, ne? Jdeme se podívat na tu skálu. Ne, ne, ne. Ty vole, já bych ani nešetřil. A v tu chvíli, co, až bychom byli si jistí, raketu. Že tam budou před dveřma raketu, čus. Bude mít dvě pistole. I kamo, tam je to otevřené vlastně, že? Počkej, potichu, potichu, oni jsou nahoře tady. Pojď, jestli chceš. Jo, jdu. I kamo, tady je to otevřené vlastně, já tam vidím úplně přesně. Au! Kurva, jsem se lag, ti píčo. Já taky, ty. Jsem si ukop koleno, kurva. A já myslím, že koule. Nebo devíre, ať je zavřeno furt. Jo, tady. Já no, nahoře nás zabili oba. Jeden tam je, tady. Spajný, spajný. Neviděl mě. Já si, hej, máte tři pistole, proč nevodevřu a neskusíme to? Zkus to. Máme čtyři pistole. Get máte ready. Tam asi počkej. Gíráky, a já mám, můžu? Ve dveří? Kem pětr, kde tam? Honek, ale stoupni si, ale z druhé strany od dveří. Kem pítá? Jo. Můžu? Tři. Dva, jedna, teď. Nic. Jste čůráci. Tak ať si jeden odloží, protože já jsem, vole, to... Já mám... Kdo má nejsilnější zbraň? Sapo má nejsilnější? Olaf, potřebuje se vyřešit. Tak ne, ať... Zas ať tam jde jeden, odevří ty dveře. Já ti hodím brokáru. Jdeme počkat, až budou střílet a rozstřílíme jednu tu zeď, jo. Ať vidíme aspoň na to. Sapo, ty si stoupni tady to a ten ať s tou brokádou je pod váma. Hej, Svoby, on je tady Svoby, Svoby. Halo, čuráku. Slyšíš? Odevřu ti. Ty tam půjdeš. Ty tam půjdeš. Honek si kujal ten. Ne, vem si pistol, ty si vem pistol. Ne, to jsou všichni pistol. Já nemám pistol, ne, Svoby nemá to nic. Já taky nemám nic. No tak jo, tak tam jdi, jo. A já ti řeknu. Kurva, co z toho hodil? Hej, to se čučáč. Ty vole. Fuj. Koni dávaj. Jo. Hej, tak necháme to zničí, tak je to vnímaj. Yeah, that was rocket launch. Raketa. No. No a se čučáč. Olafe, pojď se zadu, Olafe. Yeah, go! Počkej, ty jsi skočil dolů. Ne, jo, já jsem to obešel, já jsem jdu do toho. Už tam je, vole, já nemám. Jdu do zadu, hoši. Minus! To jsem mohla ubrakovit. Jeden dead. Je to všechno, je to čisté, je to čisté. Dělejte, zastavte to, okamžitě, zastavte. Rychle dveře, vemte dveře od jedna. Jsem naproti, New door. Beru dveře. Joši, jsem v hazmatu. Sorry, Craig. Okay. Mě nezabíte. Běžím tam. Aha, tak to byl Sapos. All dead? Bacha, no, zabíte, zadělejte to. Hej, říkám, nezabíte mě, jsem v hazmatu. Hej, vy jste vzali dveře s tudma? Jo, bral jsem je. A ty, když už rozbil to... Try it again. Fuj. No, dík. Chest, they are broken as fuck. Máte nějaký ty pistole od nich? Kolik jsem udal tou brokovnici? To bylo musím říct, pojďte hele. Hej Joši, pojďte rychle zastavit tady toto. Tady je to úplně otevřené. Je otevřené tady toto? U dveří, u brány hlavní. Na komu se střílejte? Já střílám. Naháč tamhle. Ještě tu máte. Vyskáčem. Na ty gír. Oni jsou na háči, oni tam teď budou vyskáčem. To byla to mama. Tvoje, no. Je to možný, no, ona nebyla. No. Já jsem to zkoušela.
Vážně. Jo. Víte, jaký je rozdíl mezi blondýnkou a Mikem? Je tlustá. Ne. Já se bolím na děsami. Vidíte? Já to zvíře. Hej, já tě ani nebo. Neba bývá. Vy si to dobrý, co? Ty krávo, to je to. Ty pak si asi fatnu, ne? Ale zrovna málo. Prodejme se, nechci žáka hodinu. Proč má taký kolo servera, aby jsem to nechal tady? No právě, že jsi dlouho byl neaktivní. 30 minut, po 30 minutách ti to chytne. No prde, už to vytnu. Třeba asi za chvíli praskne kokot, no. Jestli to se tady bude ještě chvíli, vole, takhle mluvit. Jump check? Ne. Neumím čekat. Ano, jump. Tak dva full gíři, když jump check. Dvojsky. Počkej, co? Co, co, co? Jdou do mě. A kde jsi? No, běžím v bejsce, jakoby, když vylezeš ze dveří, tak pravo. Z jaké dveří? Jako z brány, nebo? To ne, z těch, jakoby, jak jsou nejblíž. Nejblíž čemu? Oh, ty už ty seš, jo, ty vidím. Mám 24 životů a bleeding. Ty seš náč, už je vidím, jo, tam to, od má jako, jakoby. Tady jak jsou skály, tam to. Jo, přijídají tu dva půvíři. Hej, Fixy. Čapček. Fixy, kolko mám už čiarou, můžu si 50. Ty už máš být autopanové. Jump check. Hej kurva, kdo to tam střílí? A bo dva náhodní hráči, prostě pukyři. Pětkrát střílí. Ty vole, člověk nemůže jít ani farmit. Hej Fixy, slyšíš mě? Hej, a to ti jsou fakt jenom ten špunt, nebo je ještě někdo? Tam check? Jo, tam utíká, no, vidím, vidím. Jsem já. Ty jo, dobrý, ty jo. Bacha, tam jsou asi 4 typci, jenom 5 typků a hruba jedno zůžal, ale jsou tam fakt. Tohle je blízko, to je náš. To jsou oni, nebo jak? To je náš na hradbě. Okay. Oni jdou pryč teda, no. Je jde tam nahoře. Oh, to jsem vás zabil? Jo. Mám tam jít, Dobrý, tak se přestan to. Tak já vás můžu zvednout, koho můžu zvednout? Ne, můžu zvednout. No, mě už ne. Pojďte, já jdu sobě. Zvedám tě. To se děje? Pojďte. A za tebou máš syriče. Jestli někdo jdete, tak pojďte rychle. To se děje? No, je, jsem také fajty. Ty vole, kdyby znal, to tam ty vole, já jsem nevěděl, já jsem přikračal ček. Počkej, dostanu toho. Víš, já tě asi zrovna zvedal, víš? Tak počkej chvíli, já ti ukážu, kde to je. Hej, jump check. Už po mě střelí. Pojďte pryč. Vemte ten můj šel, prosím. A kde to je? To je někdo střelí. Skačem. Já shooting. Piči, kdo tady je? Co si to přestřelujete, vole? Tady kdo leží. Jsem rychle. A jdem, pojďte na ně, They were right here. Jump check. Yeah, I'm behind you. Vypni si to pičovi. I guess. Can't see them. Oni jsou tady zatím, podle mě. Yeah, oni mají tam tu vyšší base, co má na Jo, tady tam dva ještě jeden. Ale ten, co po nás střílel, tak přišel nějaký druhý borec zezadu a střílel ho. Johnny, tu máš tu bikinu. Potrpipe, máš dost HP, tu máš syringe ještě. Jo, dík. Ještě náboje do té waterpipe bez chemik hovnu. Já nemám, to mám Michal asi. Já jsem vzal akorát ty dvě věci, nebo tři věci. Hodin ti tři. Nic mi nic, já to můžu dobít. Jo, je tam na střeše. Oh, bacha, má revolver jenom, to můžem v pohodě. Jo,
pičo, mě trefí, vole, zmrt. Blue camper! Wait! Jebat mi revolver. Jsem dom. Tak kde jste? Když víš, jak kdyby doleva, když se vyjdeš na hlubu. Můžem jebat, ne? To se rejde. Jdem domů, jdem do. Asi jo, no. Ty, pojďte sem ke mně někdo. Jo, Ruben, dom. Pojďte na pistol, nabíz dobrá, můžem jít. Pojďte sem někdo ke mně ještě, kde byste? Proč chodíte s pistolem a sapo, vole, a ten ten? Proč je to bylo nutné, teď jsme zabili. To jsme teraz vylutili. Jsem to. Pistolku jsme teraz vylutili. Takže máme 8 minut víc, takže pohoda. Já jsem si vzal full gear, co jsem. No, někdo pomysl, čo? Carson, you are shooting with crossbow? To je Carson, to je Carson. Alright, yeah. Hey, you are the cíl, a? Jo, you are the cíl. Dal jsem mu ice picku konečně. Momentálně sídlím v Lovoveži. Takže hlavná base cache nie je dostavená. Už sme boli aj raidení, tí vole, to sa nejako prežili. Takže tu vystavali trošku. A mám tu svoje veci, dobre. Trošku sme pofarmili tu už tých vecí. Máme nejaké zbranie. Všetko máme. A ako ste videli, tak je tam pár veží. Momentálne sedíme v tejto veži, kým sa dostáva celá bejska. Hlavná bejska je, čo tu vlastne hodnú. Toto sú vlastne iba steny, teda hradby a veže. Hlavná bejska je tuto. Máme tam. Musíme dojsť. Vrajím stále vo výstavbe, pretože ešte tam prvý deň po vajpe. A tyci na to makajú vo veľkom. Je tu toho dosť ešte, no. Keď to celé dostanú, to si môžu byť celé prázdne. Prvé poschodie. Uvidíme, že ako to bude a druhé poschodie je tuto. Naši staviteľia to stávajú všetko. Už teraz. Pracuje vo veľkom. A ideme farmy ďalej, ako budem si zaujímať, tak si to prihlásim k vám. Takže zatiaľ je ráno po prvom dni a bohužiaľ skoro som tam. Naša bejska bola raidnutá. Raidli nás 2 či 3 hackery, ktorí nám vyskočili na hradby. Vyskočili nám na strechu hlavnej bejsky a všetko nám zničili. Dostali sa nám dolu trumiek a zagrifovali to, čiže zastavili celú bejsku, takže sme nadali ani voice, ani nič. Čož, boli tu dvaja hráči z noci, teda ráno, 5 ráno nás to raidli. A bohužiaľ sa to už nedalo zachrániť, pretože strieľali cez steny, kde naši hráči to nemohli uzefovať, keďže nás dali cez steny. Tak to proste dopadlo, no. Neviem. Neviem, čo vám k tomu povedať na teraz. Je to proste vtúči, idem kontrolovať tú bejsku. Ako to vyzerá, ale je to. Je to bohužiaľ, preč. No. Všetky spacáky, všetko bolo zničené. Pozri sa. Tu bola stena, už nie. Prezident je ešte online, teda živý, ale... No, bohužiaľ... Tuto končíme. Tu boli dvere, nie je tu nič.
Pár hráčov tu je ešte živých, čo prežilo, ale to už... No, je to v prdeli. Tak sme sa stavali, tak sme sa snažili o tú bejsku postarať, že by sa nič nestalo. Pár rejdov sme tu tí kokos prežili už a teraz to proste tipci zničia celé. Je mi to ľúto, no ako, bolo to strašne veľa roboty, bolo. Zastávané všetko. Nenechali tu nič. Hlavná base. Blicnutá. Dvere do okam pootvárané. Tak to je zaujímavé. Prečo je to tak, to by ma zaujímalo tiež. Ale heč žiaden. Tu je to zavreté. No, tu jediný dôvod bol ten, že tu proste skočili. Preskočili. Teda alebo flyhackom sa dostali hore. Cez steny a... Teraz to vyzerá, ako tu vyzerá, no. Bohužiaľ, je mi to ľúto, ale... Tak to je. Tak to budeme, keď si, že oh, áno, bolo to rejdnuté originál hráčmi, že neboli to tak piču. Všetky building, všetky vonkajšie building privilege boli naše. Až tie vo vnútri teraz tu vlastne zabrali. To boli v hlavnej bejske. Ale mi napísal, že to stačí 3-man boost na to, aby sme sa vyboostili na hlavnú bejsku. Tak to by som chcel vidieť, ten 3-man boost. Dokážu, že vraj tu bola normálna bejska, normálny raid, tak... To písali developeri, teda nám. Takže nemáme nič. Všetko je to v piči. Je to však to niečo z druhej strany, zvonku. Vidíte to všetko, všetko proste a hneď, ty vole, museli mať aj VHčka. No jasné, že mali VHčka, keď dali našich chlapcov. Dole, cez steny. Ale išli hneď po lútrunkách, hneď videli, kde sú lútrunky. Čiže... Bohužiaľ... Končíme na tomto serveri. No aj to zastávame. A začíname niekde inde. Vidíte to, ani jedna stena zničená, nič. Všetko full. Čiže to nerejdovali cez steny. Nerejdovali cez dvere. Nič. Skočili to proste. A môže hocikto povedať, že tu stačí už 4-man boost alebo 3-man boost. Tam by trebalo viac ľudí na to. No možno podarený format boost by tu vyšiel, ale aj to si nie som istý. Ale dali nás dva hráči, čiže tak či tak je tak piči. Tak to bolo pre tento server aspoň, no. Aspoň sa jedno video, toto točím, zostrihám to a... Budete mi aspoň stojiť z bajsky niečo. Bohužiaľ, pre nás. Začíname na druhom serveri a uvidíme sa potom na budúce. V ďalšom videu. Ďakujem, že ste si tento video pozerali, vidíme sa na budúce. Čaute, majte sa.